Ahoj. Ahoj, no, tak jsme u nás, tak vidíš tady to, no, mám ráda zelenou, no a chodím na 4. základku a máš zvířata, já jsem taky měla, než jsem psa upekla na pekáči a kočku jsem hodila psům, no a tu hru. No, tak já třeba bydlím hnedka naproti tobě. No, a kam chodíš na školu? Já chodím na 4. základku. A co jinak? Jak se máš? Máš nějaký zvířátko? Já mám pejska a koči. Ahoj, tak co, jak bylo? No, tak za chvíli zvoní, já musím do třídy, tak po škole ahoj. No já to na ně prásknu, řeknu, že se líbali, i když to nebyla pravda, no a co? Budu zase vládce třídy já. Budu zase malá paní ředitelky. Ha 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 ha. Ahoj, já taky budu muset jít za chvíli do třídy. Tak za 3 minuty zvoní. No, tak ahoj, tak po škole. Haha. Tak oni dva něco určitě spolu mají. Já to vím. A vím, že něco budou mít spolu. Musím hrozný spomluvy po celé škole. Ať to ví všichni, já budu ten nejpopulárnější za to. Ahoj. No, nějak narychlo ne. Tak když tak po škole, no. Tak ahoj, těším se moc. Pa. Ahoj, no konečně už je po škole. Já jsem myslela, že to nikdy neskončí. Už jsem počítala ty sekundy, kdy to skončí. Tak co, kam půjdeme teď? No,